Dobrý večer, vážení přátelé. Natáčím pro vás další ze série videí lidových písniček. A jak vidíte, kolem mě je poměrně velká plocha, kde teda tráva roste. A za mnou v pozadí je vidět věž kostela svatého Jakuba, odkud doufám, že bude taky nějaká z písniček natočená. No a ráda jezdím natáčet právě takhle na ty louky, protože to je obrovský prostor, kde se ten zvuk velice pěkně nese. Akorát, že dneska je po poměrně vydatných deštích a našli si mě tady komáři. Takže pro vás zaspívám písničku Komáři se ženili. V těch našich písničkách se často zpívá o nešťastné lásce nebo dokonce o nějaké tragédii. A kdysi na jednom koncertě bylo řečeno, že po těch nešťastně zamilovaných nám tady zbyly krásné písničky a po těch šťastně zamilovaných jsme tady zbyli my, abychom ty písničky zpívali dál. Komáři se ženili, bzum, bzum, ženili, kapku vína neměli, bzum, bzum, neměli. Komáři se ženili, ženili, kapku vína neměli. Komáři se ženili, ženili, kapku vína neměli. Přiletěl k ním Slavíček, bzum, bzum, Slavíček, přines vína žejlíček, bzum, bzum, žejlíček. Přiletěl k ním Slavíček, Slavíček, přines vína žejlíček. Přiletěl k ním Slavíček, Slavíček, přines vína žejlíček. Komáři se opili, bzum, bzum, opili, až komára zabili, bzum, bzum, zabili. Komáři se opili, opili, až komára zabili. Komáři se opili, opili, až komára zabili. Neplač, muško, co ti je, bzum, bzum, co ti je, však ti komár ožije, bzum, bzum, ožije. Neplač, muško, co ti je, co ti je, však ti komár ožije. Neplač, muško, co ti je, co ti je, však ti komár ožije. Těžké je ho ožití, bzum, bzum, ožití, když je na smrt zabitý, bzum, bzum, zabitý. Těžké je ho ožití, ožití, když je na smrt zabitý. Těžké je ho ožití, ožití, když je na smrt zabitý. Takže děkuji dnes za pozornost, doufám, že jste si to užili tak jako já. Jestli se vám video líbilo, tak se nezapomeňte koukat příště, pozvěte svoje známé a já se budu těšit zase příště. Naschledanou.